Levý břeh Ohře a právě tenhle krásný areál, to je součást života Chebanů. Ten ale dostane novou tvář. Díky novým úpravám přijdou nová sportoviště a co zůstane? Relaxace, pohoda a možnost sportovního využití. My jsme byli s vedením SKP Union domluveni, že letošní velká cena města Chebu v atletice ještě proběhne za stávajících poměrů, ale hned po ní začneme připravovat přestavbu celého areálu. Rada měst schválila vypsání veřejné zakázky na přestavbu celého toho areálu na plnohodnotný atletický stadion. Nově by tak v areálu stadionu vznikly například doskočiště pro skok o tyči, skok vysoký, vrhačské sektory a dopadové plochy. Pracovat na úpravách se má již v tomto roce. Většina prací by měla proběhnout někdy na jaře roku 2021. Předpokládáme, celkový objem těch úprav bude asi v hodnotě kolem 17 milionů korun. S tím, že další náklady si vyžádá i třeba vymístění současného basketbalového hřiště z toho vnitřního oválu, kde budou právě ty sektory pro technické disciplíny vlastně vně toho oválu. A tam by zároveň měl vzniknout i skatepark, takže vlastně ta úhrná hodnota úprav vlastně na levém břehu Ohře by se měla vyšplhat na podzim a na jaře příštího roku až někam ke 30 milionům korun. Součástí areálu bude i skatepark. I přes složité umístění poblíž záplavové oblasti bude díky spolupráci města se skejťáky a renomovaným studiem Unicorn přinášet plnohodnotné vyžití. Jaké bude výsledné zpracování skateparku? Bude to vlastně plocha poměrně dobře začleněná do krajiny, dokonce i včetně nějakých zelených pásů, stromů a tak dále. A hlavně se nejedná o kovové překážky, ale vlastně kompletně betonové tvarované plochy, které budou minimalizovat vlastně třeba případný hluk, budou i minimalizovat nějaké jaksi estetické dopady toho areálu na vlastně okolí. Do projektů levého břehu Ohře a atletického areálu patří i výhledy do budoucna. Máme i některé vize, jednou z nich, která už se začíná projektově připravovat, je vlastně náhrada stávajícího lanového parku, protože bohužel ty prvky už jsou na hranici životnosti, takže v průběhu nějakých příštích 2 až 3 let budeme nuceni ten stávající lanový park sundat. Předprojektováváme řešení, které by vlastně umožnilo bezobslužný provoz, což znamená, že tam byly vlastně i záchytné sítě. A rádi bychom, aby poblíž toho lanového parku vznikl i nějaký menší pump track, kde by se mohli vyřádit příznivci jaksi cyklistiky nebo adrenalinovějších zábav. Jaká bude výsledná nová tvář levého břehu Ohře? To si musíme počkat do příštího roku, kdy začnou být realizována nová sportoviště, také nové prostory a nové výzvy pro sportovce i ty, kteří chtějí relaxovat. Zatím ale můžeme plně využívat všeho, co je tady dostupné. To znamená zasportovat si, zarelaxovat a užít pohodu tady v Chebu. Z levého břehu Ohře pro MVTV David Petřík.